Dobrý den. Vítám vás u úvodu do numerologie, do online kurzu pro numerologický náhled nebo vlastně nahlédnutí se do tajemství čísel, abychom se podívali společně trošičku blíž na to, jakým způsobem na nás působí, jak vlastně se projevuje, a trošičku jsme zabředli do toho vlastně, co to ta numerologie je. Numerologie vlastně pochází ze slova numeros a logos, přičemž numeros latinsky znamená číslo a logos je řecky nauka. To znamená, přeloženo je to nauka o číslech. Numerologie vlastně je význam čísel a čísla se vlastně přiřazují k planetám. Přičemž každá planeta má určitý význam, tak jako Slunce vládá to, jaký jsme, jakou máme energii, jakou máme vitalitu, Luna třeba zase to, jaké máme city, takže převedeno na čísla vlastně dokážeme určit, kdo má jakou povahu, jaké má perspektivy, jaké má vlohy, jaké má talenty, nebo co naopak se mu nedostává. A pak, když tomu trošičku porozumíme, nebo podíváme se jakoby blíž na zoubek, tak vidíme, že můžeme na tom začít pracovat a dovést tak vlastně všechno k dokonalosti. Numerologie vlastně je taková jakási automapa, takový atlas, kde jsou zaznamenány všechny naše cesty, etapy, objížďky, kopce, a já vlastně říkám, že si to můžete přirovnat k takové jakoby GPSce, kdy GPS-ku si můžete nastavit, vždycky se dostanete do jednoho cíle, vždycky dojedete na konec vlastně své cesty, svých vizí, ale jde o to, jakou cestou tam pojedete. Jestli tam pojedete cestou rychlou, strnitou nebo pomalejší, ale zase třeba šetrnější nebo takovou jemnější, tak právě záleží na vás, jakou cestu si zvolíte, a v tomhletom vám numerologie může velice pomoct. Tady vlastně numerologie je velmi důležitá, významná, účinná metoda a přitom velmi jednoduchá, kterou se může naučit každý. Jediné, co k tomu potřebujete, tak je to, abyste uměli počítat do 10, což umí každý, a abyste chtěli. Měli chuť, měli vůli. Toť vše. Potom vlastně stačí, když se naučíte význam 9 čísel, stačí jedním slovem. Jelikož numerologii se všechno sčítá, tak vlastně všechno se převádí na čísla jednociferná, protože jednociferných čísel máme 9, od 1 do 9, tak vlastně dá se říct úplně zjednodušeným způsobem, že vlastně každé z těch 9 čísel nám udává to, co daný člověk má dané, jakou má prioritu a podobně. Pokud vlastně se naučíme řeči čísel rozumět, tak nám to může v mnohém v životě pomoci nejenom tím, že si můžeme zvolit tu cestu, jakou půjdeme, aby pro nás byla co nejpříjemnější, bez překážek, bez potíží, ale i vlastně je to taková určitá předpověď, kterou můžeme brát vážně nebo nemusíme. Představte si, když sledujete předpověď počasí, tak vlastně vám třeba řeknou nebo slyšíte, že má pršet. Většina lidí, pokud tohle to slyší, tak si vezme deštník. Samozřejmě nezabráníme tomu, že bychom počasí změnili, ale můžeme ovlivnit to, že nezmokneme úplně naprost. A to též v bledě modrém se vlastně děje v životě s předpovědí numerologie, astrologie, karet, čehokoliv už, kdy opravdu tady můžeme s tím pracovat a nemusíme zmoknout v životě, nemusíme vlastně procházet stresy, potížemi, překážky a nepříjemnostmi. Ono vlastně celý náš život, celý vesmír, vše kolem nás se skládá z čísel. Vezměte si, když už se narodíme, tak máme porodní váhu. Měříme něco, dostaneme přidělené rodné číslo,
Potom se měří, kolik máme roku, začneme chodit do školy, všechno se měří na známky, nastoupíme do zaměstnání, tam se to měří na to, kolik máme roku, jakou máme výši platu, podle čehož se hodnotí teda samozřejmě potom i další věci, a taky jakou máme víru, teda míru, kolik vážíme, a hlavně se všechno přepočítává na peníze a vlastně nemovitosti, všechno. Také máme telefonní čísla, máme PINy, máme bankovní účty, máme vlastně peníze, finance, SPZky, čísla na hrobech, vlastně naprosto všude kolem nás obklopují čísla, která opravdu hodně vypovídají. A i teď jsem zmínila ty SPZky, tak ono totiž i ta SPZ-ka, třeba když před vámi jede nějaké auto a spočítáte si, tak dokážete spolehlivě identifikovat toho řidiče, jaký je. Dá se to rozpoznat i třeba podle čísla vašeho bankovního účtu, kdy vlastně číslo prozrazuje to, jak vám tam budou chodit peníze, jestli to bude dobrý finanční účet, nebo naopak nebude fungovat. Také třeba číslo smlouvy, číslo popisné, tam, kde bydlíte, tak udává více, než se na první pohled zdá, než je vlastně patrno. Čísla nás provázejí po celý život. Chtě nechtě, tohodle se nezbavíme, má to na nás opravdu veliký vliv a význam. Já vlastně numerologii, kterou vyučuji, na kterou pořádám kurzy a semináře a své přednášky, tak spojuji s astrologií a s tarotovými kartami, protože to mám vyzkoušeno, že to jednak dobře funguje, velmi perfektně, ale hlavně dle mého názoru je ideální propojení levé a pravé hemisféry. To znamená pravá hemisféra, kdy to je ta intuitivní, kdy vlastně ty věci vidíte a vnímáte coby obrázek, a levá hemisféra, to je ta pravá mozková, ta logická, tak ta zase si to dá do spojitosti s informacemi. A tím, že propojíte levou, pravou hemisféru, propojíte nějaká data s číslem a s obrázkem, tak se vám to mnohem lépe uloží do dlouhodobé paměti a hlavně se vám to do budoucna mnohem lépe vybaví a jasní. Když už si třeba nespomenete na to, jaký to má význam, to číslo samotné, tak si vybavíte kartu a hned vám to docvakne. Takže tohleto já mám ověřeno a prověřeno, že to opravdu funguje velmi dobře. Jinak čísla zde fungují od nepaměti, ale jakoby nějaký systém, logiku tomu dal vlastně Pythagoras, který žil nějakých 580 let před Kristem. A byl to vlastně velmi vzdělaný člověk, byl to matematik, byl to filozof, byl to astronom, byl to vlastně astrolog a založil astrologickou školu, která teda byla velmi silná, ale hlavně, kde vlastně i v té době věřili, že lidé pocházejí z minulých životů a s inkarnacemi, na čemž tohleto učení bylo založené. Ale co je důležité, tak dal vlastně číslium v té době určitou podobu, konkrétní tvar, a protože byl matematik, mělo to hlavu a patu, ale tohleto, ty principy, které vlastně v té době položil, tak fungují dodnes, což je velkým důkazem toho, že opravdu to má něco do sebe. A nevěřící Tomášové, ať si říkají, co chtějí, tak prostě myslím si, že i oni v životě zažili mnoho okamžiků, kdy prostě museli uznat sami, nebo to třeba neřeknou nahlas, ale vědí nebo tuší, že neví co, ale prostě něco mezi nebem a zemí je. Chtě nechtě, tak je to tady. Pythagoras vlastně jednak tomu dal nějaký systém, každému číslu přiřadil určitou planetu, která charakterizuje význam vlastně a vibrace tohoto čísla, s čímž pracujeme do dneška, ale rozdělil vlastně
tyhle ty čísla podle temperamentu člověka, z čehož vycházíme také dodnes. To znamená vlastně povaha, jestli tam vlastně je to temperament cholerický, melancholický, sangvinický, anebo jaký jsem nezmínila, sangvinický, cholerický, melancholický a flegmatický. Numerologie funguje po celém světě, funguje všude. Já tomu pro zjednodušení říkám, že, nebo co mám prozkoušeno, tak používám tu naši vlastně východní numerologii, nebo je nám blíže, a potom vlastně v Americe to mají trošičku odlišné, co se týče přiřazení písmen, tam vlastně potom to je takzvaná západní, podle mého takového trošku názvosloví. Nicméně numerologie, zejména ta západní, vychází z hebrejské abecedy, což bylo židovské učení, které vlastně se odvíjelo od tarotových karet. Tarotových karet z velké arkány, neboli velkého tajemství, tak je 22. Takže vlastně základ 22 čísel tkví v celé oblasti života, který nás provází od narození až vlastně do sponu a ukazuje jakoby na souvislosti s tímhletím životem. Je tady strašně moc zajímavostí, je tady hrozně moc věcí a jistě i toho, co bych vám ráda řekla, co se všechno děje, co jakoby má spojitost s čísly, ale je toho příliš a prostor tady na vlastně nahrávky je časově vymezen. Takže to je jenom malinkato slov na úvod. Pokud byste chtěli zabřednout trošičku více do numerologie, naučit se, tak vás srdečně vítám a budu ráda, když přijdete na mé kurzy, které pořádám, ať už to je numerologie, astrologie anebo výklad karet v praxi, které pořádám v Brně, a pokud jste odněkud z jiné části republiky, tak pokud se vám podaří sehnat nějaké prostory a vícero lidí, tak po domluvě mohu přijet i k vám a můžeme udělat něco zajímavého a mohu vám předat, a ráda to udělám, informace, své poznatky, své zkušenosti, abyste se mohli také naučit trošičku jít do hloubky těch čísel, abyste se s tím mohli naučit pracovat. A když potom poznáte nějakého člověka, spočítáte si, kdy se narodil, jaké má třeba to bankovní konto, tak budete vidět, jestli se s tím člověkem budete mít finančně dobře nebo ne, a naopak. Takže pokud by vás numerologie zajímala do hloubky s propojením astrologie a tarotových karet, zkoušení si v praxi, mé kurzy jsou založeny na tom, že není tam jenom teorie, ale zkoušíme si to vlastně na názorných příkladech, nejlépe na svých osobních, čímž člověk vlastně se do toho dostane tak, že sám sebe zná nejlépe, takže si to ověří v praxi. Takže toto jenom má pár slov na úvod. Budu pokračovat dál. Pokud si objednáte kurz online, tak se potom dozvíte další podrobnosti a konkrétní už informace. Takže já se s vámi loučím, mějte se krásně. Nashledanou, popřípadě dobrou noc.